Ahoj, já jsem Petr Jasinčuk, jsem propagátorem Brumle v České republice, zakladatelem portálu brumle.cz a vášnivým hráčem. Často pořádám workshopy, učím lidi, jak hrát na Brumli. Brumle je pro mě médium, přes který můžu vysílat to, co je uvnitř mě. A hraju většinou improvizace. Takže improvizuju, hraju spontánní hudbu, používám několik stylů, klasický styly, novodobější styly, takže je to jak klasická, tak elektronická brumle. Vlastně jsem s tímhle počínáním začal proto, že se mi nedařilo najít lidi, s kterými bych si mohl zahrát. Když nedokážu najít ty lidi, takým způsobem si je vypiplat, předat jim to, jak se mi líbí hrát na brumli, abych s nima mohl tvořit duo, trio a podobné seskupení. Protože když ty brumle se dají dohromady, tak to zní velice dobře. Ve světě je to běžný, u nás bohužel ta brumle je vnímaná pořád jako hračka. A hračka to podle mýho není.